Můžeš. Dostal 10 litrů, vole, do dídla. Tak to znám. Je to ubrzdit. Ale jak všichni chuje. Já chci jest bude ubrzdit. Ani se nešníká. Ale dole to je mokrý, tam, jak teďka zatočí, tak tam bude ještě mokrý. No, minule to bylo horší. Bylo, no to tam chtěla škalu. To vysklo, vole, podívej, úplně pohoda. Tak co je? Co je? Já vím, že nepotřebuješ. Ale kdy pojedeš? Nevím, on tam má baťu, ne, tak si trénujou, on teďka chce prodat auto, tak to ukazuje, jak si to dokáže, kam mu dá ukrutej kopr, to je hovado jak sněhla. Ty vole, to nějak odflák, ty vole, vždycky mu dává takovou čočku, že vyskakují písty z motoru, ty vole. Šetří. Já mám v prdeli ten, to si neběž nějak.